Dámy a pánové, my vás zdravíme z brněnského výstaviště na veletrhu Enjoy, kde vám přinášíme mistrovství České republiky v Hearthstone. A moje jméno je Petr Žalud, můžete mě znát jako Čech Klóda, a je tady můj spolukomentátor Martin Doležal alias Dolík. A my se předem velmi omlouváme za jakékoliv komplikace a zpoždění, prostě stalo se to, co se stalo. V každém případě my už konečně můžeme začít a vzhledem k tomu, že vy jste určitě dočkaví, stejně tak my jste dočkaví, tak jsme se rozhodli, že vám přineseme první zápas bez dalších odkladů. Tak. Martine, poprosím tě, představ naše první dva hráče a řekni nám, co můžou dneska vyhrát naši hráči. Tak. Já bych teda začal tím, co tady Klaus říkal, co můžou vyhrát. Jedná se teda o mistrovství České republiky. Výhry jsou následující. První, kdo vyhraje celý to mistrovství České republiky, tak nejenom, že se stane mistr České republiky tím pádem nehynoucí slávu, ale odnese si i 15 000 korun českých hotovosti. Druhý hráč, který skončí na druhém místě, tak si odnese 5 000 korun českých a židli od společnosti DX Racer. Tak, každopádně, co se týče teda prvního zápasu, který my vám přineseme dneska, bude to takový trošku bratrovražedný zápas, protože se spolu setkají dva hráči z týmu Esuba. Bude to Esuba Fajli, kterého jste teďka mohli vidět na Dreamhacku, kde skončil na druhém místě, to znamená hráč ohromných kvalit, a doplní ho teda Swissking, jeho spoluhráč, takže předpokládáme určitě hodně zajímavý zápas z toho důvodu, že divil bych se, kdyby ty hráči spolu netrénovali, nevěděli, co jeden druhý hraje, takže já si myslím, že oni budou znát navzájem své vlastní balíky a já si myslím, že to bude opravdu hodně, hodně napínavý zápas, už jenom z toho důvodu, že ty kluci prostě vidí, proti čemu hrajou. Přesně tak. Já tady bych ještě rád zmínil, že se hraje formátem BO5 Conquest. Je to vlastně asi první jakoby major event v České republice. Ne první, poslední major event v tomto formátu, protože jak všichni víte, tak jakmile skončí BlizzCon, tak se budou rotovat formáty a nás zajímá, co nám Blizzardi ukážou pro další rok. V každém případě bude se hrát na tři vítězný. Oba dva hráči mají připravený tři balíky, se kterými budou hrát vlastně celou tu základní část playoff. S tím, že se bude pokračovat zítra, kde se bude hrát právě to grand finále, kde si naši hráči rozdělají poměrně jako zajímavý prize money na československý poměry a řekl bych, že i zajímavý další ceny, které tady samozřejmě nejsou zmíněný, ale jsou. Přesně tak. Včetně té nehynoucí slávy, že jo, Dolíku. Hlavně o tu jde primárně, že jo, přece jenom stát se mistrem České republiky, to je titul, který by rozhodně každý hráč chtěl dosáhnout, chtěl ho mít. A máme tady teda 8 adeptů, 8 hráčů, je to krásně promíchaný mezi týmy, máme tady zástupce Esuby, máme tady zástupce Adorable Gamers, máme tady zástupce Envy, máme tady zástupce Majestic Lions a tak dále. Je tady opravdu krásně rozmanitý množství týmů a já bych chtěl jenom zmínit ještě jednu věc. Tyhle ty lidi se sem dostali na základě hromady, ale opravdu hromady kvalifikačních turnajů, ať už offlineových, tak onlineových, které se vlastně museli účastnit, aby nazbírali tady ty mečero body, ať už šlo o playzone turnaje, SL turnaje a tak dále. Tak. Doliku, já tě přeruším s dovolením. Povídej, určitě. Dámy a pánové, my se zavrneme do našeho prvního zápasu. Je to Swissking s Swissking proti Fire týmu Esuba Intel. Oba dva hráči už jsou na to připravení a já teda jenom poprosím svého spolukomentátora Martine, anebo Doli, poprosím tě, představ line-upy našich hráčů, co hrajou za balíky a co můžeme od nich čekat. Dobře, takže začneme u Fileyho, který rozhodně má zajímavý balíky. On hraje, jak můžete vidět, mage. Konkrétně se teda jedná o tempo mage, kde hraje karty jako je Arcane Blast a tak dále, jinak je prakticky o takový typický tempo mage, kterého můžete znát i z ledru. Má tam třeba duplicate, má tam jednu mirror entitu a tak dále. Další, co má v line-upu, je Paladin. Jeho Paladin je opravdu zajímavý z jednoho důvodu, on tam hraje hromadu secretů, ale zároveň tam má třeba dvě zombičou, má tam dvakrát Blessing of Kings, jednu konsekraci, pouze jeden True Silver Champion a tak dále, takže na tento deck jsem opravdu zvědavý. Je na detailní jakoby decklist se podíváme potom po hrách. Určitě. Poprosím tě, co toto ještě hraje Swissking v tom svém line-upu? My teda aktuálně vidíme, že hraje Freezemaga, to můžeme poměrně snadno odhadnout z té úvodní ruky. A zároveň, pokud vím, tak tam Swissking měl nějakého Huntera. Ano, vidím už odsaď, tu rakovinu vidím už odsud. Je to velice agresivní typ Huntera. A ten třetí balík, který tam má, tak je, pokud vím... Je to heavy,
Heavy Control Warrior, on hraje dokonce dvakrát Big Game Hunter, dvakrát Brawl, takže je dost možný, že očekával nějakýho handlocka, každopádně to je věc, kterou bych ještě rád zmínil, my jsme se dívali na balíky všech hráčů a nemáme tady jedinýho handlocka. Přesně tak. Potom ještě teda jednu věc, na které bych se rád trošku zastavil a možná se opravil, nebo ne, možná určitě bych se rád opravil. Swiss King nehraje Freeze Maga, ale on hraje Echo Mage. Přesně tak, má dámy tam toho Giantovýho. Dámy a pánové, tohle je jediný člověk, který se rozhodnul nehrát tempo Maga, vlastně v celém line-upu Mčer v kontextu té top 8, ale hraje svýho Echo Mage a my to tady samozřejmě vidíme, dofilil mu ten Molten Giant. Tak, každopádně my už to navrhneme do hry, protože zatímco jsme vám tady povídali o decích, tak hráči už se rozhodli, že odehrajou spousty kol. Tak, a když se podíváme aktuálně na hru, tak vidíme teda, že Fajly rozjel takovou tu typickou lineu pro tempo mage, má tam 2-4 Flamewakera, je tam už buffnutá 2-1, tím pádem začíná tou agresí tlačit na Swiss Kinga a Swiss King teďka je vlastně ve fázi, kdy bude jenom reagovat a čekat na to, až bude mít ty správný HPčka, aby mohl vyložit ty Molten Gianty, skopírovat si je přes Echo a pořádně Fajlium zatopit pod kotlem. Tady bude velmi zajímavé sledovat, jestli oba dva hráči přesně tušejí, co hrajou nebo ne. My teda samozřejmě můžeme říct, že Fajly i Swiss King jsou hráči z jednoho týmu. Fajly je aktuálně působící jako kapitán týmu Suba Intel a Swiss King jako hráč v jeho týmu. Je velmi zajímavý, bude velmi zajímavé sledovat, jestli Fajly tuší, že Swiss King hraje právě toho Echo Maga, a nebo jestli hraje třeba Freeze Maga, to my nemáme tušení a jsme na to velmi zvědaví. Je pravda, že můžeme pouze tipovat, jestli ty hráči opravdu spolu trénovali, případně jestli si řekli, OK, je možný, že se potkáme, tak ať je to zajímavější, nebudeme každý trénovat zvlášť. To znamená, že v tenhle moment je dost možný, že Fale vlastně nemá tušení, proti čemu hraje. Protože on jediný, co viděl, tak byl ten Mad Scientista. Tím pádem může to být tempo mage, který mu špatně přišel, může to být mech mage, může to být cokoliv. A já si myslím, že Fale si může opravdu znepříjemnit tu situaci tím, že zahraje nějakou play, která by se mu mohla hodit do pozdější doby. Přesně tak. Tady Swiss King přemýšlí nad tím, jestli má nahodit duplikaci nebo třeba položit dalšího Mad Scientistu. Já tak poprosím doli, ve Swiss Kingově balíku se tuším, že hraje jenom pár Secret, anebo se pletu. Vidím tam dvakrát Icebox, vidím tam dvě duplikace. Ano, je to tak. Takže přemýšlel nad tím, že by právě si dohodil tu duplikaci a až potom zahrál toho Mad Scientistu. Nicméně my teda vidíme, že se rozhodnul zahrát a teďko prostě přemýšlí nad tím, jestli je tohleto board, který on potřebuje tak nutně řešit, aby zahrál Frostball, anebo to stačí pingnout. Rozhodl se zatím to pingnout, počkat si a Fajly aktuálně nemá na výběr, on prostě, nebo ani nechce mít na výběr, on prostě chce jenom dávat damage. Je to tak. Je třeba zajímavé opravdu, že Swiss King se nebojí toho Flamewakera, protože většinou je to karta, která je obávaná. V momentě, kdy se tam nechá 2-3 kola, tak tempo mage z ní dokáže vytáhnout obrovskou velu tím, že Flamewaker pálí prostě za každý spell dvě rány, jedno damageový. A je vidět prostě, že Swiss Kingovi to je aktuálně jedno. Naopak, on tím, že hraje toho Echo Mage, tak on se potřebuje dostat k těm Molten Giantům. A ten Flamewaker je přesně karta, která mu k tomu pomáhá, protože ho dostává na ty HP, který on potřebuje. Tady se jedná o party, která prostě jde do late game. Swiss King se prostě snaží dostat na nějaký rozumný život. My to samozřejmě můžeme říct, že úplně ideální situace je dostat se na 10 životů, tak, kdy vy máte ty Molten Gianty zdarma. Potom si chcete do toho ještě líznout Echo of Medivh a zahrát ideálně třeba k tomu Healbota. Tím pádem máte na stole jako poměrně veliký problémy, který jsou úplně standardně neumí řešit, protože jak chcete řešit jako 2 až 4, 8, 8 Gianty, zvlášť jsou třeba ještě zatauntovaný přes Sunfury Protectora. Přesně tak, je pravda, že v tomto momentě je pak opravdu hodně složitý si s tím vypořádat a je málo karet, respektive málo hrdinů, kteří jsou opravdu schopni se s takto obrovským bordem nějakým způsobem vypořádat. A většinou je tady to pak situace, která přesně těm Echo Mageům dává ten potenciál vyhrát. Tak a teďko bude velmi zajímavý RNG z portálu. Bude tam třeba Kazan Mystic, tam by aktuálně byl jako úplně ideální. Kazan Mystic byl naprosto neuvěřitelný. Vidíme Black Knighta, který Binary není vůbec špatný, a Twilight Valve, který teda má 2-3, protože Fajly má na ruce ještě toho Azuru Drakea, takže pravděpodobně ho dropne a bude chtít prostě pořád pokračovat, prostě pořád tlačit.
Tlačení je to, co je důležité v této hře, protože pokud nemáte za ten pomáhat tempo, tak prostě umřete později na to, ztratíte, že vás soupeř prostě přejede board tím boardem. Tak. Každopádně, Black Knight, na to jsem opravdu hodně zvědavý. Jestli se Fire dostane do situace, kdy nebude mít moc co hrát, tak bude třeba nucený zahrát toho Black Knighta. A půjde jenom o to, jestli Fire mu dojde, že si ho musí nechat právě na ty zatauntěný Molten Gianty, který by mu dělali ohromný problém. A nebo jestli ho zahraje právě proto, aby si udržel to tempo. Mm-hmm. Tak, já teď jsem se zamyslel nad tím, co bychom tady mohli od Fiskinga vidět. Má jako skvělou ruku, protože Fire mu určitě nedá 18 damage v dalším kole. Zároveň ale nechce jako skončit na tom, že prostě pingne 3 jedničku a tím skončí. Takže možná, že tady uvidíme nějakého jakoby nastrčeného Doomsayera, který by potom dostal duplikaci, takže by ho tam mohl pokladat každý kolo. Tím pádem by vlastně zastavil ten damage race od Fileho, ale File o tomhle tomu jako určitě tuší a samozřejmě se nenechá jakoby zastrašit tím, co by tam mohl se s tím dát. Azur Dex si fišne pro jednu z karet, je to Shredder, který tady je dost důležitý, protože Swissking tam hraje prakticky clearé celého toho herního pole, jakož je to třeba Flamestrike, který právě teď vidíme, nebo třeba Blizzard. Vidím, že tam Swissking hraje jeden Blizzard. A dokonce i Can of Cold, jestli se nepletu. Je to tak, to je taky dost zajímavý. A teda Swissking teďko přemýšlí nad tím, jestli chce hrát Doomsayera. A já si dole myslím, že tady to je Flamestrike za tebe. Já osobně bych hrál taky Flamestrike, ale hráči to vidějí jinak. Jasně. Tady krásně Swissking využil té strategie Mirror Entity, kdy vlastně on si nechal zduplikovat, řekněme, respektive skopírovat Tak, jaké nechám se... toho Doomsayera. Jak je v tom jako... Hezky mě v tom krásně. Pěkně mě v tom vykoupej, paráda, děkuju. Takže tak, abych vám jako osvětlil, co se tady dělo, tak Durik tady měl otevřený monitor s kartama, aby právě se mu nestalo, že zapomene jméno karty. Jo, a krásně se mi to povedlo i tak. To je prostě, na to musíte mít talent, jako. Přesně tak, takže v každém případě se vrátíme zpátky do hry a tohle to byla nádherná play od Swisskinga, kde přesně, za prvý skopíroval toho Doomsayera, za druhý zduplikoval toho Doomsayera, takže má další dva pro jistotu a Fire teďko je v situaci, kdy samozřejmě on je schopný po pár kolech popnout ten Ice Block, ale Swissking je na to krásně připravený, má na ruce jak toho Molten Gianta, tak i toho Healbota, zároveň má právě na ruce teda Doomsayera, který má může prakticky kdykoliv vyklírovat ten board a tady máme to Echo Medivh, který je velmi důležitý a myslím, aktuálně že Swissking teďko to klidně může rozjet. Řekl bych, že ale přijde dřív ta duplikace s tím Healbotem. Je pravda, že on si to může tím nastavit, připravit si to všechno, připravit si ten board tak, aby příští kolo dostal mnohem větší value z toho echa a tak podobně. Co se mi tady opravdu líbí, tak to vypadá, že Fale opravdu ještě netuší, proti čemu hraje. On Swissking opravdu ukázal karty, které by mohly být jenom ve Freeze Magovi. To znamená, že Fale tím pádem postrčil ty HPčka ještě o kousek níž a já si skoro si trošičku myslím, že Fale ještě stále prostě neví, proti čemu hraje. A to by ho mohlo stát celou hru. Každopádně v tenhle moment, pokud přijde tady ta play od Swisskinga, že položí Molten Gianta, zahraje Sunfury Protectora a na to Echo of Medivh, tak Filey naprosto zjistí, o co jde, co se děje, co se bude dít v dalších kolech a proti čemu hraje. Tak. Swisskinga teda přemýšlí nad tím, jak jsme to říkali, že tady má prostě jednu play, no dvě playe reálně. Duplikace Healbota, nebo duplikace, anebo prostě Molten Gianta tam dít. Určitě. Aktuálně počkáme, jak to teď aktuálně bude jako. Vypadá to, že Swisskin se nad tím hodně, hodně rozmýšlí. A přichází Duplicate, následovaný Molten Giantem a pouze Pink Face. A v tenhle moment Filey May, jednoznačně jasný, o co jde, co se bude v této týře dít. Takže Molten Giant prostě přichází a Filey teďko má na výběr, jestli na to chce reagovat, nebo ne. V každém případě, tady by bylo tak strašně vtipný, kdyby ho zatávnutil a dostal by tím Black Knightem na tom Molten Giant. To by bylo naprosto dokonalý. Každopádně tady je jedna věc, na kterou se stojí určitě pozastavit. Filey v tenhle moment mohl popnout Ice Block. On si totiž drží na ruce Fireball, což by přesně byl ten damage, který by potřeboval dát, aby schodil ten Ice Block. A teď si myslím, že... otázkou je, co to chce dělat. No? Přesně tak, aby si vlastně neudělal víc problémů než užitku. Takže Filey si líznul přes Arcane Intellect Azur Drakea a duplikaci a teďko má teda na výběr, jestli... chce zabít toho Molten Gianta, samozřejmě ví, že tam je duplikace. To očekává. Naprosto jasný. Takže on spíš aktuálně jako přemýšlí, jestli chce
jestli chce je pravda, dělat že... něco jiného, než právě popnout ten ice block. Mm-hmm. Přesně jak tady říká náš velmi zdaný chat, tak je to, že hraje okolo Black Knighta, ano. To je jako to je běžná karta jako v tempo mágovi. Geniálně řečeno. Tak a tradí, netradí. Tohle je opravdu dobře, protože Fiely, kdyby vytradil, tak Swiss King by měl dva Molten Gianty, který by měl úplně zadarmo. To znamená, on by zahrál Molten Gianta, k tomu Echo of Medivh a v ten moment vlastně by byl ten board naprosto zaplněný. On teďka vlastně nastavil toho Molten Gianta na 4 HP, to znamená, on cokoliv zabije, tak se zničí, nezahraje se duplicate. Pokud zahraje Echo of Medivh, tak ho zahraje pouze na jednoho Gianta. Fiely tím, že zjistil opravdu, proti čemu hraje, tak hraje krásně okolo celé té situace. Já jsem tady chtěl jenom říct jednu věc. Mně napadlo, že by aktuálně mohl právě Swiss King zahrát Doomslayera. Vzhledem tomu, že Fiely hraje tempo mága, ve kterém se standardně hrajou dvě entity. Nicméně mm-hmm. máme decklisty a my víme, že Fiely hrají jednu entitu a jednu duplikaci. Takže ta secreta, která tam je, tak je duplikace. A Swiss King teda aktuálně chce uklízet vyčistit, vyluxovat. Takže z duplikace zduplikuje dva manavizmy. A je tady Taunter, který ho musí Swiss King vytradovat a nezahraje k tomu nic dalšího. A prostě a jednoduše čeká na to, tak, a že tady. Fiely mu zabije toho Molten Giant, aby tam mohl On v to opravdu dva. Doufá, že tam přijdou další dva. Každopádně, Fiely už ví, co se děje a já jsem teďka opravdu hodně zvědavý, jestli tam přijde ten Fireball, protože pokud ano, tak tam bude popnutý ten ice block. A my sice vidíme, že Swiss King si drží druhý ice block na ruce, to znamená, že mu to dává další kolo k dobru. Na druhou stranu, co potom? On by pak musel by zahrát něco jako Antique Healbota. V momentě, kdyby zahrál Antique Healbota, tak je dost možný, že toho by zničilo Fiely, tím pádem by se nezduplikoval Molten Giant, ale duplikoval by se Healbot. Což na jednu stranu není špatný, ale mohl by to znamenat už konec pro Fielyho, protože by měl lethal. Takže Swiss King aktuálně bude trošku vynuseně reagovat na tu situaci, kterou má Fiely na stole, plnou těch manavirmů a nějakých drobných potvor. A teďko je dost možný, že v tomto kole uvidíme konečně toho Healbota zahranýho. Ovšem je pravda, že když teďko zahraje to Echo samotný, tak tam pořád přeskočí další Molten Giant a ten Molten Giant nemá jak umřít, protože Frostnova zastaví Fileyho board. A Swiss King, jestli počítám dobře, tak by měl mít za další kolo lethal. Tak, je to 24, tento kole. Je to 24, teďko dá 9. To znamená, že plus 16. Není to let, ale tím pádem je to ještě ob dvě kola. One damage off. Přesně tak. Ovšem, Swiss King hraje dva Frostbolty ve svém balíku. To znamená, já si teďka upřímně nejsem jistý, jestli jeden Frostbolt proběhl nebo ne. Já mám pocit, že on má ještě oba v tom balíku. Mám pocit, že má taky ještě pořád oba. Ne, nemám. Ne, jeden nemá. Na ruce. Jeden Frostbolt vlastně šel do Flame Wakera. Přesně tak. Tak Fiely tady bude chtít asi střílet s tím Wakerem, protože tohle se vlastně musí zbavit. On samozřejmě tuší, že když to se s ním zahrál, tak další kolo ho zabíjí. Mm-hmm. A dalo by se o to nemá očekávat. To jak jinak řešit, než tak, že zahraje Flame Waker a zahraje Fireball. Bude doufat, že ty střely dopadnou rozumně, ale i když dopadnou rozumně, tak tam pořád jeden ten giant zůstává. Jeden giant tam furt zůstává, navíc se procent duplikace, která další dva gianty dá na ruku. Swiss King je na HPčkách, kdy gianty má úplně zadarmo, to znamená, že tam najednou bude obrovská armáda Molten Giantů. Pozor, já se omlouvám, ten fireball je za 7. Takže tak, možná, a co? To dopadne dobře. Co ty? A oba obojšlí šlo face, takže tam zůstává ten Molten Giant akorát jeden. Takže konečně přichází ta duplikace a Fiely samozřejmě tuší, že v ten moment dost možná už prohrál, protože teď mu tam se s tím vyskládá vlastně úplně všechno. Gun of Cold je tady taky velmi důležitá, protože zbaví Fiely nějakých zbraní na to, aby na clear Molten Giantů a Swiss King to bude mít opravdu krásně připravený na to další kolo. Je pravda, že skoro až neuvěřitelně, jak Swiss King si dlouho drží ten ice block. On vlastně ho má... Swiss King je na nízkých HPčkách už dejme tomu 3 kola a stále nebyl prostě ani jednou ten ice block. A v tenhle moment je Swiss King přesně v pozici, do které se celou dobu snažil dostat. Vyhodí tam Molten Gianty, může se zatauntit, může se healnout, tím pádem se trošku dostane z range, nebo se může rozhodnout, že zahraje taunt a k tomu ještě Cone of Cold, aby právě zastavil ten damage, aby ty Gianty neumřeli hnedka. Takže uvidíme, jak se teďka aktuálně rozhodne. Trošku smutný pro něj, že
má na ruce tři Doomsayery, který vlastně nemůže teďka zahrát, protože by šel sám proti sobě, respektive sám proti své armádě. Tak a Fael je nastaven na 10 životů, tím pádem příští kolo dost možná uvidíme finish od Swisskinga. Tak a tady teda konečně přichází ten zmiňovaný Sunspear Protector a Fajle může konečně pořádně využít toho Black Knighta, který se vzal z toho Civil Portálu. Bohužel. Zároveň vidíme velmi důležitou kartu Arcane Blast, který posílený Azur Deckem nedává 2, ale 4 damage. Mm-hmm. Takže možná, že tady bude nějaký rozumný clear. Tohle to určitě Fiskik nečeká. Tohle je genial. Tohle opravdu přichází emote Hello, který naprosto vyjadře tu ironii té situace. Mm-hmm. Tak a teďka Fajle musí doufat, že dopadnou správně Flamewakerovy střely. Možná, že mohl zahrát toho Spacelinga předtím. Tak a teďka uvidíme, jaký spely přeskočí. Mind Control a Holy Smite. Ta je velmi důležitý, protože ten krásně clearuje jednoho z těch Molten Giantů, pokud by ty střely dopadly nějak špatně. No jo, ale teďko najednou tak a kam bude Waker? Waker jednou face. Holy Smite za tři. Uvidíme, jestli to půjde Fajle na risk. Oj, to dopadlo extrémně špatně pro Fajle, jo. Je dopadlo to špatně, kvůli tomu, že musí samozřejmě tradovat ty Giants, aby další kolo přežil. A samozřejmě chce tradovat úplně ideálně ze vším. Nicméně tím pádem Swisskink má další kolo, kde jí pořád zůstávat na Ice Block. A je schopný si dolízat nějaký další karty, které by mu mohly pomoct. Nicméně aktuálně se dneska víme v situaci, kdy prostě Fajle má krásnou jako armádu. Hmm. A co teďko se může stát? Že by tam Swisskink třeba položil 3 Doomsayery? Samozřejmě to varianta. Tak jako tak, příští kolo Ice Block bude pryč. Bude pryč, protože není tady žádný plošný clear, který by Swisskink řešil všechno, co Fajle má na stole. Není tady ani žádný brždění. Jsou tady opravdu jenom ty Doomsayery, který teda sice zničí všechno, co Fajle má, ale ten Ice Block se neudrží. Tak tato play se mi hodně líbí, takže Swisskink hledá nějakou odpověď. Bohužel třeba Blizzard celý 6 many, který už teďko nemá, Flamestrike dokonce ještě o jednu víc. A teďko prostě se musí rozhodnout nad tím, co se bude dít dalšího. Tak, vidím tady nějaký zajímavý bug. Hodně zajímavý bug, takže teďka vlastně nevíme, jestli má 5 nebo 10 many, to uvidíme. S tím, co přijde další. Zahral akorát Acolyta a pingnulo. Takže by měl mi opravdu pět, akorát prostě krystaly nám rezignovaly. Přesně tak a my teda teďko čekáme na to, co se bude dál. Tak. A vypadá na to, že buď to spadla hra, nebo nám spadnou Spectate. A nebo prostě se jenom s tím rozhodnou nezahrát nic. Což by bylo hrozně zajímavý. Protože v tenhle moment ty Doomsayery opravdu dávaly smysl, aby se zbavil úplně všeho. Tak já teďka jsem opravdu trošku. Ale tady vidíme, že se útočí. Tak teďka je jenom doufat, že to nespadlo třeba jenom Swisskinkovi, protože to by bylo opravdu hodně smutný tím, že by prohrál na to, že ho to disconnectlo. V každém případě vidíme, aktuálně jsme v situaci, kdy se neumí představit, že by Swisskink si líznul něco, co by ho dokázalo udržet při životě. Ano, má samozřejmě na ruce ten Ice Block, nicméně právě v tom Echo Mágovi, tak prostě jediný, co by mu teď mohlo pomoct, tak je nějaká kombinace Giantů a Echa. Takže si myslím, že se teda pro jistotu ještě zkusí jednou tu kartu líznout, jestli tam náhodou nebude nějaký zázrak. Vladavý vidíme, že teda ty krystaly jsou bagnutý pořád, což je jako velmi zajímavý. Prostě od teďka Swisskink nikdy nebude mít 10, vždycky bude mít 2 míň. Tak a co to bude? Přijde něco konečně, co trošku pomůže. Explosive Sheepa. Ta pomůže trošičku, ale neřeší kombinaci situaci. Tady opravdu hodně smutně pro Swisskinga, on hraje, jak už Cloud deklaroval, Blizzard, 2 Flamestrikey, Cone of Cold, a my jsme vlastně jenom jeden Flamestrike a jeden Cone of Cold, pokud si dobře vzpomínám. Tady se situace je taková, že Swisskink si tam položí ten druhý Ice Block a prostě nechá Fajleho, ať dělá, co umí. Tak. A my prostě můžeme aktuálně říct, že tato partie je dohraná, že Fajle vyhrává svoji první hru v Doriku. Co tam máme za další balík, který bychom mohli vidět v dalším kole? Tak, Swisskink dále hraje toho opravdu heavy control Variora, kde hraje 2 Broly, 2 Big Game Huntry. A třetí jeho balík je ten hodně agresivní Hunter, neboli Face tak. Hunter. Dokonce my vidíme, že dokonce nedala ani jméno tomu balíku pro jistotu, takže asi se za ně stydím. No name Face Hunter. Přesně tak, a teďko Fajle se to může úplně v pohodě všechno vyklírovat.
Tady jediný, co je možná trošku na pováženou, tak je, s čím chce rozbít tu ovečku. Mm-hmm. Jestli chce pingovat, nebo ne. Jestli chce vůbec jakoby něco dělat. Myslím si, že ale uvidíme zahraný ten Frostbolt, protože vyměnit si Frostbolt za Fireball je určitě lepší. Určitě. Kdybylo náhodou úřad na Antony Das. A zároveň se tam ještě může položit toho Shreddera, aby měl na stole něco, aby náhodou přišel nějaký extrémní prostě clear od něj. Určitě. Co, já si tady ještě přepnu teda na tohoto Echomága. A on pokud vyhrál pouze jenom jednu Frostnou, to znamená, že druhá Frostnova by stále měla v balíku a může pořád přijít ten clear v podobě Doomsayer Frostnova plus doplnění HP pomocí Antic Healbota. To znamená, že stále tady ještě varianta toho, že Swissking nějakým způsobem toto celý ukontroluje je. Takže tady vidíme tu dvojku Frostnovu a teda, jestli počítám dobře, tak 8 plus 1 se většinou rovná 9. Pývá to tak. A v tomto případě tomu není jinak. Takže Swiss King, pokud teďko zahraje tu Frostnovu a Healbota, tak stále tak najednou, sice stále prohrává. Je tam bohužel ten Antony Das, který prostě ty fireboly protočí a je to tam. Tak. Je to tak, takže prostě Swiss King nemá z tohohle toho se jak dostat a a Fire už děkuje svému hráči za bojoval z posledních za první sil, výhru a nebojoval, nedobojoval. Tím to prostě uzavře. Mm. Je to tak, tím pádem my už teďka můžeme teda říct, že Fajly si odnáší první výhru z tady BO5, vyhrává teda 1-0 a díky tomu my už teda neuvidíme jeho tempo mága a další Fajlyho balíky jsou Paladin, takovej secretovej midrangeovej, protože jsou tam secrety a jsou tam i midrange prvky a třetí jeho balík je hybridní Hunter, jestli dobře vidím. Takže přesně jak jsme předpokládali, tak teda Swiss King prohrává svoji první hru a Fajly si odnáší teda první vítězství v tomto zápase. A gratulace Fajly. A přepneme opět na nás a do Líku, poprosím tě teda ještě jednou představ nám line-upy hráčů, který určitě můžeme vidět v dalším kole. Tak, ještě jednou se to zrekapituluje. A vem to velmi rychle, protože kluci už jdou hrát další hru. Ty se toho nebojí, takže u Fajlo tady máme ještě Secret Paladina s Hybrid Hunterem, u Swiss Kinga je tady stále ten Echomag, je tady Heavy Control Warrior a je tady Face Hunter. Přesně tak. My teda vidíme, že oba dva hráče, jak Fajly, tak Swiss King, se nakonec pikli toho svýho Huntera. A tady je možná zajímavý se podívat na ty buildy našich hráčů. Fajly hraje Midrange Huntera, je to ten balík, který je trošku pomalejší. Nicméně je doplněný některýma velmi rychlýma kartama, jako je třeba Argent Horse Rider nebo třeba Leprnom, takže to vlastně není midrange, ale je to spíš hybridní Hunter. A Swiss King tak hraje naopak tu daleko rychlejší verzi toho Face Huntera, který se snaží vyhrát co nejdřív. Dolíku, jakou zajímavost jsme tam narazili v tom Swiss Kingově listu? Ve Swiss Kingově listu je určitě zajímavý zmínit, že má dvě Iron Beak Owl, tím pádem Sovy, silencující tvoje oblíbený. A hraje dvě Glyphzuky a dva Eaglehorn Bowy, což je hrozně zajímavý. A jedna věc, kterou bych ještě teda hodně rád zmínil, tak je normálně se tady v tom Hunterovi hraje dvě Explosive Trapy. Každopádně my tady máme jednu Explosive Trapu a jednu Snake Trapu. Znamená, on chce, jak to říct, obalamotit toho soupeře, tím, že soupeř si bude myslet, že hraje proti explozivě, takže zaútočí do Miniona, bam, tři hádí na stole. Já si myslím, že jdeš jakoby zbytečně do těžkých detailů. Prostě Swiss King staví balíky tím způsobem, že prostě si řekne, to je dobrý, jak to tam dá. A je to nakonec tak. Tak jinak musíme teda říct, že za náma je tady brutální atmosféra, protože aktuálně na stage přicházejí hráči League of Legends. A je tady narváno, je to nahlas. A my jsme tady prostě v tom, v té vřavě, do toho je tady okolo nás spousta hráčů, dámy a pánové, je to úžasná atmosféra. Pokud máte tu možnost se přijít podívat do Brna na výstaviště, na zítřejší grand finále, přijďte. Určitě, stojí to za to, ta atmosféra vás tady naprosto pohltí a je to prostě mazec. Celkově ten event je úplně jinde. Takže my se vrátíme zase zpátky do hry a Swiss King teďko má na výběr, jestli bude chtít zahrát jednu ze svých zbraní nebo Animal Companiona. Tady může přemýšlet nad tím, jakou past tam právě Fajly má a je to ta zmíněná Snake Trapa. Je to tak. Takže přichází hromada hadů. Tím pádem Swiss King musí přehodnotit svoji play, protože on vlastně nevěděl, co tam bude v secretu. Každopádně dva jedničkové hry tam nemůže nechat, tím pádem přichází teda Unleash the Hounds.
A najednou vlastně board je téměř čistý, protože Swisskingovi zůstává jeden hound na stole. Tady je zásadní říct to, že tímhle tím vlastně Swissking předal tempo svému soupeři, protože mu toho na stole moc nezůstalo a Fily se zase vynutí nějaký reakce přes ty dva skrýbry, který tam teďko položil. Co teda teďko můžeme čekat od Swisskinga? No, čekal bych. Creeper? Přesně tak, to bylo přesně to, co mi hnedka skočilo na mysli. Naprosto to dává smysl, protože on hraje opravdu toho mega agresivního huntera. Tím pádem on chce prostě zvýšit ten damage. A jak vidíme, Fily 17 HP, Swissking 30. A v tenhle moment to začíná být opravdu hodně kritický pro Filyho, protože čím díl se ta hra potáhne, tím líp na tom Swissking bude. Tady mě napadá možnost vytradovat toho pavouka a nasadit explozivu, protože tím pádem s čímkoliv bude Swissking face, tak mu tam nezůstane vůbec nic. Nicméně Fily se tam rozhodne efektivně použít všechno svojí manu a zahraje toho od teba a začne dávat tu damage taky. Tak, rozhodně. Není důvod proč ne. Navíc přichází teda Mad Scientista, který by mohl být doplněn tím Ingorombovem, tím pádem pojde krásně po křice. Teďka bude určitě zajímavý vidět, jestli se rozhodne teda nejdřív použít Glyphzuku a potom nasadit Ingorombou, nebo bude útočit rovnou Ingorombovem. Vidíme teda, že nejdřív využívá potenciál Glyphzuky a Ingorombou nakonec ani vlastně nepřijde, protože použil abilitu. Má tam vůbec Fily něco, s čím by mohl ten damage race zastavit? Když se podíváme do toho decklistu, tak vidíme tam Shreddery, nehraje tam Houndmastery, takže žádný Tauntery tam od něj neuvidíme. Jsou tam Hymeny, které jsou sice veliký, ale bohužel nejsou schopni zastavit tady tuhletu extrémní... já to musím trošku říct. Extrémní to extrémní nutiláž od Swisskinga. Je to jeho strašně oblíbený slovo. Já se hrozně omlouvám, ale jsem to tady musel říct. A Fily teda začne teďko tradovat. Je ovšem otázkou, jestli tohle je schopný stihnout. Já si neumím představit, že by to dokázal stihnout. Já si přijde v ten moment, myslím, že Swisskick je opravdu na koni. A ačkoliv teda Fileho board je mnohem lepší, tak těch 12 HP je hrozně málo. Samozřejmě stát se může cokoliv, zvraty v těch hrách jsou běžný. Takže nechme se rozhodně překvapit, nebudeme předbíhat, ale opravdu to vypadá mnohem líp pro Swisskinga. Takže, top deck od Swisskinga je Mad Scientist a teďko zajímavý rozhod. Chce popnout, chce se podívat na tu Secretu a že bych chtěl tradovat toho leteba, to je velmi zajímavý, to se mi nezdá, takže v každém případě The Face, teďko přichází samozřejmě viděl tu explozivu, takže už taky přesně ví, proti čemu hraje a teďko, co bych hrozně moc chtěl, tak je v další kole Huffer. Přesně no, prakticky buď teda Huffer, který by přišel z Animal Companiona, a nebo jakýkoliv direct damage v podobě kill commandy, v podobě quickshoty a tak dále. Teď se Fily prostě podívá, že ta secreta, která tam je, tak explozivá a podle mě v ten moment to vzdá, protože 20 damage určitě aktuálně se s kingem nedá. Navíc pokud teda zahraje ten útok, tak zahraje ten teda útok. Kill command za 5 a bude tu a nejspíš počká a bude doufat. Na druhou stranu, Swissking úplně jednoduše. Zautočí zbraní, zautočí abilitou, nastaví na dva životy a Fily příští kolo umírá. Tady, pokud tady právě je otázka, jestli třeba se vůbec vyplatí Fily mu jako na něco čekat. Protože i kdyby teďko Swissking neměl ty dvě damage, protože má 3 z luku a 2 z ability, tak v dalším kole stejně umírá na to explozivní strefu. Přesně tak. A vzhledem k tomu, že se to vdechnul už jeden kill command, tak si myslím, že tam není jako kombinace karet, která by mohla z toho datu vytáhnout. Určitě ne. Takže podle mě je to GG a Fily prohrává tuto partii a tím pádem Swisskingu bude srovnávat na 1-1. Tady ještě jediný zajímavý, co mě napadá, že by se mohlo stát, a nejsem si jistý, jestli by to vůbec fungovalo, kdyby přišel boom, byl hozený boom a prostě explosiva, jestli by nebyl draw, pokud by bomby zabily Swisskinga. Každopádně zabíjá do těžkých teorií a my tam vidíme, že Swissking srovnává na 1-1. Byla to krásná hra, pokud se teda dá říct o zápasu Huntrů, že to byla krásná hra. My se omezíme na to, že to prostě byla hra. A našim hráčům teda zůstávají každému dva balíky. Poprosím tě, Doli, co naši hráči ještě mají v line-upu? Takže Fily tam má teda stále svého Huntra, se kterým aktuálně prohrál, a Secretovýho Paladina. Na straně Swisskinga tam máme už viděnýho Echo Mage s Giantama a Heavy Control Warriora. Přesně tak, my teda dáme a panové jdeme do třetího zápasu, třetí hry, prvního zápasu našeho finále
mistrovství České republiky v Hearthstoneu 2015 a Fajli si právě bere toho midrange paladina. Hromadou Secret. Midrange Secret Paladina, jestli mu dokážeme tak říct. To je to takový to nejlepší z obou dvou světů. A Swissking hraje toho svého Echomága a Fajli rovnou říká well played. Fajli mu to přišlo naprosto geniálně, protože on teďka opravdu může začít tam házet ty malý kreatury, které mu přišly, sypat to tam pod tlakem, donutit Swisskinga nějakým způsobem reagovat. Navíc má tu výhodu, že ví už proti čemu hraje. On naprosto ví, že tam je ten Echomage s těma giantama a ví, co se bude dít. No a Fajli prostě chce hrát agresivně. Určitě. Tady je to úplně to samé jako s tím tempo mágem. Mm-hmm. Jakmile prostě nejste schopni soupeře urejsovat, zabít ho jakoby v nějaký rozumný moment, tak vás ten Echomage prostě jednoduše domlátí na tu kombinaci, kterou jsme viděli v minulý partii, která ovšem Fajli ho nezabila, kvůli tomu, že tam byl ten Black Knight. Přesně tak. Ten Black Knight tam udělal tak neuvěřitelnou valu, až to hezký nebylo. Přesně. Ne, bylo to opravdu geniální, s tím nemohlo Swisskink absolutně nic řešit, počítat, kalkulovat. To, že mám z takového množství karet přijde zrovna Black Knight, ohromná náhoda, ale i to se ve světě Hearthstone stává. Přesně tak, náhoda je součástí vaší partie a pokud nemáte štěstí, tak občas vám to prostě nepodaří. Nicméně my samozřejmě víme, že oba dva hráči si přivezli na finále mistrovství České republiky nějakou pořádnou porci skillu. Určitě. Takže Swisskink teďko přemýšlí nad tím, co zahrát. On je to prakticky uvažil, jestli by se mu třeba nevyplatil zahrát duplikaci. A vypadá to, že teda do tempa zahraje toho Acolyta, který bude Fajli chtít určitě v dalším kole řešit nějakým způsobem. Rozhodně. A tohle to je krásný, to jsme velmi líbí. Blessing of Kings, který tady byl krásný, velmi agresivní. Trochu mě teďko zrazilo, že Fajli šel potom Creeperovi. A že by se mohl chtěl hrát, ale asi bude chtěl si tradovat. Protože si prostě jenom přejel přes karty a... Každopádně on nejdřív musí vytradit právě z toho důvodu, by náhodou tam něco hodil a juggler trefil Acolyta, tak Swisskink by dostal dvě karty. Fajli si je toho vědom. Tohle je zajímavý rozhodnutí, pokud opravdu zahraje toho nejjugglera, tak to bude neskutečná kanonáda. Přesně tak. Pokud se rozhodne to něčím doplnit. Já jsem čekal, že tam mě vytáhneš toto slovo a nemám na to připravenou reakci. Jo, takže to vůbec nevadí, hele. Takže Avenge, ta je krásně nastavená. Ta je to de facto jako úplně to vynucuje Swisskinga, že to pingne. Přesně. Ale on samozřejmě tuší, že tam ta sekreta asi bude trošku jako nastrčená. Bude teda hodně zajímavý, kam Avenge dopadne. Jestli to bude na zombici, která najednou bude 5-5, tak má opravdu hodně vraždící zombice. A nebo... 5-5? Máš pravdu? 5-5? No. Tak. A nebo to bude veliký juggler? Nebo to bude hodně velký juggler. Každopádně ruka Swisskinga není úplně optimální, protože Echo je trošičku mrtvý. Gianti jsou sice fajn, ale ještě taky chvilku to potrvá. Rozhodně, co je pro něj dobrý, je Flamestrike, protože on ho bude potřebovat. Ať chce nebo ne, ten Flamestrike bude mít ohromnou value. On hlavně bude muset doufat v to, že se do toho 7. kola dostane bez nějakých větších potíží. Já bych tady jenom zmínil, že teda Swisskink se nakonec rozhodnul zahrát tu duplikaci, protože přemýšlí, jestli bude mít v 5. kole nějaký jiný drop, než to Antik Healbota, který ho právě má teď na ruce. A teď se může rozhodnout nad tím, že teda buď to zahraje toho Healbota, který ho buď to Fajli duplikuje, anebo ne, nebo zahraje toho ten Gianta, anebo mu začne tradovat. Přesně tak. On může vlastně teďka freeznout kompletně všechno, tím pádem se vyhne nějakýmu damage. Tak a přichází teda Avenge. A kam padne Avenge? Přichází to na Shredder, takže tady máme najednou monstrum mechanický zabíjející se 7-5 statama. Takže no. Swisskink teďko může maximálně tak rozboltnout toho Shreddera, kdyby se mu to chtělo. Případně teda zastavit úplně všechno. V dalším kole, on se chce dostat do situace, že v dalším kole bude ještě žít. Tak, ideálně. To je jako úplně ideální situace. A v dalším kole se mu to pravděpodobně ještě podaří, protože bude mít tu frost znovu. Na ten board, který tam je. Tak, já přemýšlím. Vidíš, že si to Swisskink opravdu hodně přemýšlí, jestli chce zastavit jednoho miniona nebo všechny. Navíc, co třeba ještě trošičku je potřeba zmínit, Fajli neví, co je tam za secretu. On totiž si může myslet, že tam je Ice Block. My tady víme, že tam je Duplicate. Tady se mi upřímně velmi líbila, protože on se nakonec rozhodnul zabít toho Knife Jugglera, aby tam nerozdával další damage. Je pravda, že takový třeba Master for Battle by byl nepříjemný. Hodně nepříjemný. Nicméně my samozřejmě víme, že Fire má na ruce i ten Blessing of Kings, ale pořád není schopný popnout buď Ice Block, protože on neví, jestli to je Ice Block, přesně tak. Nebo duplikace, jak jsi zmínil ty, nebo zabít. Tak.
Rozhodně v tomto kole Lidl neuvidíme. Pak půjde hodně o to, jestli Fajali bude mít opravdu tu chuť se snažit to urejsovat a zaútočit co nejvíc, anebo bude hrát klidnějc, nechá ho na 15 HPčkách, tím pádem se vyhne play, jako je Molten Giant společně s Echo of Medivh. No, jsem zvědavý. Myslím si, že má Fajali na výběr, buď to zahrá toho Loteba, a tím pádem se pojistí další kolo, anebo prostě zahraje ten Blessing a půjde face. A půjde opravdu agresivně. Samozřejmě to, že schodí Siskinga pod 10 životů, je velice riskantní, děkuji. Nemáš velice riskantní, já tě v tom nevykouším, protože, protože může zahrát právě armádu Molten Giantů. Nicméně, přichází tomu, že přišel ten Lotep, tak teďko Echo maximálně může tak Sisking zahrát Healbota a Gianta, samozřejmě v obráceném pořadí. A Fajli má za všechno letal. Tak jako tak, je to Lidl. Přesně tak. Protože Molten Giant nic neřeší, anti-healbot si se dostane na 14 HP, ale jak my vidíme, tak Fajli už má v tenhle moment 14 damage na boardu. On navíc ani nemůže použít tu Frost Snow, aby zastavil ty miniony. Tím pádem tady to je jednoznačně GG, Fajli si teda odnáší druhou výhru. Ještě samozřejmě počkáme, jak se to zvrhne. Přesně tak. Nemožný, že někdo se rád, že udělá chybu. Až tady to je pravděpodobný. Že by se Fajli uklik a zombicí zaútočil do Gianta. Třeba. Když je přeběhne stresný, to prostě musí zahrát. Rozhodně. Takže je to toho Gianta, Healbot a Fajli teďko. Si spočítá ještě jednou, kolik má na stole damage. Dole nemá náhodou letal i tak? Je to 14. Je to 14 damage, to znamená, že on může opravdu teďka to popnout, nebo zkusit popnout a uvidí, co z toho dopadne. Takže. Mač matematika sač letal a my teda vidíme, že Fajli teď právě kalkuluje nad tím, jestli by to chtěl nějakým způsobem tradovat nebo ne. A vypadá to, že... Tady ideálně pro Fajliho by bylo, kdyby on měl možnost zničit Healbota. Aha. Tím pádem by si ověřil, jestli tam je ten duplikate nebo ne, a pak měl i tak Lethal. Problém je, že ať kalkuluju, tak tady nevidím tu variantu, aby mu to vyšlo. Přesně. Aby mu vyšel jak Lethal, tak zkušení duplicateu. To znamená, že on teďka nejspíš bude muset rozhodnout. OK, buď budu zkusit Lethal a vyjde to. A nebo tam bude ten ice block a prostě ho nechám na strašně málo. Je, no, on teďko chce hrát ten Master, aby právě schodil Kinga na jeden život. Kdyby tam byl ten, on prostě počítá s tím, že tam je. A teďka bych chtěl teda vidět tvář Fajliho, až zjistí. Je tam ten ice block, není. Nechává na jednom životu. A zombice se utočí, je to tam. Takže Fajli se ujímá vedení 2-1 proti svému teammateovi, kolegovi, hernímu parťákovi. A my teda se můžeme těšit na další hru, protože hrajeme na 3 vítězným. Doriko, prosím tě, jaký balík ještě zbývá Fajlimu na to, aby se ujal vítězství? Tak Fajli mu už zbývá jeden jediný balík a to je ten hybridní Hunter, který jsme viděli. To znamená, že toho ten určitě teďka uvidíme a teďka půjde o to, proti čemu se postaví. A my už vám můžeme prozradit, že to je zase ten mage, že Swissking do něj prostě skládá veškeré své naděje, buď utrhne výhru a vynutí si tu pátou hru této série, a nebo prohraje a tím pádem Fajli mu přidá 3-1. Přesně tak, nás, dámy a pánové, zajímá i váš názor, pokud se koukáte v chatu. A nebo ze záznamu, to už samozřejmě necháme na vás. Řekněte nám, kdo je váš favorit, kdo by tuhle tu partii, kdo by ten zápas měl vyhrát a měl by se tím pádem dostat do semifinále Winners Bracketu. Určitě, napište nám to, ukažte, komu fandíte, nebo koho si myslíte, že je lepší, že na to má. Rádi si to přečteme. Tak, tady Swissking to má daleko lepší než v některých předchozích hrách. Tým Scienti s tím trošku vyčistějí balík. Ale zároveň teda ještě pořád u toho bude potřebovat hodně. Já se zeptám, hraje prosím tě Fajli v tom Hunterovi v Flareu nebo ne? Ne, Flarea tam není, neočekával Secrety, takže tu tam neuvidíme. No, nebo je očekává a prostě i tak to vyhraje, že jo? No. To je otázkou, takže Fajli to má velmi agresivní a vzhledem k tomu, že přesně ví, proti čemu hraje, tak si myslím, že od něj uvidíme daleko agresivnější hru než kde jindy. Dalo by se toho tak očekávat, že opravdu bude hodně tvrdě. Na druhou stranu, pokud teďka nadá tu Glyphzuku, tak už ti bude stát za zamyšlení, jestli tradit nebo ne, jestli si pošetřit tu 3-1 nebo ne. Tak se ukaž Fajli, budeš tradit, nebudeš tradit, půjdeš face, nepůjdeš. A on dokonce všechno bude si nechává, on ani nezaútočí zbraní, to je opravdu hodně zajímavá play. V každém případě teda přikládá dalšího Mad Scientistu.
A Fajly, pokud bude chtít tuhle tu partii nějakým způsobem uzmout za svojí, tak bude potřebovat Race Note, to, co tam Swissling teď má. Mm-hmm. Protože čím později z Dory se dostáváme, tím větší šanci má, že Swissling vyhraje tuhle tu hru. Je to tak. Každopádně Fajly se teda rozhodne opravdu začít s tou agresí. Mm. On se nemusí bát jít opravdu hodně agresivně. Trade jednoho scientistu, z kterého přichází Ice Block. Který jsme nevěděli v té minulé hře. Chudáka. Takže Swissling teda teďko má na ruce, pardon, na stole toho druhého Mad Scientistu a buď to pingne toho Worgena zahraje něco k tomu, anebo přidá tu duplikaci. Přesně ta situace, prostě přidá to, vytáhne si z balíku ještě tu duplikaci, aby si ji nalíznul a bude teďko doufat, že mu přijdou ještě další karty do toho komba, aby se mohl zbavit toho, co tam Fajly na stůl položí. Tady musíme říct, že extrémně silný proti jakýmukoliv typu kontrolu, protože ten Echomage je vlastně kontrolní balík, tak se ty srnahají mainy. Je to tak. Tam z tohohle se zbavit, tak je opravdu jako veliká prekérka. Já mám takový pocit, že tam snad Swissling má nějaký polymorfy, nebo ne? Ne. Dokonce nehraje ani polymorfy, takže tam nemá žádnej přímej removal na tyhle ty karty a bude se muchat za okolo nich nějakým způsobem procpat, aby mohl Kinga zabít. To, na co já teďka opravdu jsem zvědavý, jestli přijde ten Antic Healbot, protože v těch předchozích hrách on se snažil přes duplikaci získat Gianta, většinou. V tenhle moment zduplikovaný Antic Healbot je to přesně to, co potřebuje, protože je to vlastně dalších 16 HP navíc, který proti tomu agresivnímu Hunterovi můžou vlastně dělat ten markantní rozdíl. Přesně tak, jako víc, čím víc HP, tím lépe. Rozhodně. Zvlášť pokud hrajete proti Hunterovi, tam je to jako velmi zásadní. Tak a teďko se teda Fajly podíval, nebo samozřejmě on ví, že tam ta duplikace je, takže dává Kingovi na ruku toho Healbota a teďko teda přichází ten Coin High Main, na který ho bude muset Swissling taky najít nějakou odpověď. V tenhle moment trošičku Fajly na koni, protože on v pátém kole zahraje High Mainu, v šestém kole nejpravděpodobněji zahraje High Mainu, bude moct navýšit tu svoji agresi a Swissling na to bude muset reagovat, nejspíš nějakým zdržováním v probě Frost Novy nebo Blizzardu. Možná, že uvidíme ten Blizzard aktuálně. Hmm. Pokud to bude chtít hrát efektivně, tak buď to bude chtít hrát ten Blizzard, a nebo bude chtít Dolly hrát jenom ten Frostbolt. Je to možný, je to varianta. Taky samozřejmě může zahrát třeba Frost Novu s pingem, aby si připravil vlastně na Flame Strike. Těch variant je tady opravdu hodně. Mm-hmm. Tahle ta play se mi opravdu velmi líbí, protože přesně jak přijde další kolo ten Blizzard, tak ta Hymena prostě umře. Je to tak. A nebo možná uvidíme další kolo novu. Každý případ je teda další Hymena. Tady ten lef není sám a přichází k němu další pro jistotu, aby to ta fire neměl jako moc málo mocný. Skoro to vypadá jako jednováčný dvojče. Oba ta jsou dokonce zlatý, přesně tak. A Emperor Torison je krásný pick-up od Swisslinga a teďko teda se může rozhodnout, že buď to bude chtít hrát třeba Pink Frost novu. Mm-hmm. Což vypadá jako v celku viable play. A nebo to kolo pustí a zahraje Emperora. Ovšem pokud by ho pustil, tak se odfajilo takový strašný damage. My vidíme, že má na ruce jak tu Zuku, tak má Quickshotu, tak má Kill Command. To je skoro letal v dalším kole. Ohromný množství damage, který vlastně Fajly je schopný vyprodukovat v následujícím kole. Navíc má na to všechno manu, on opravdu může zahrát všechno najednou. A ten damage bude obří, to znamená, že pokud Swissking teďka zahraje toho Emperora, se opravdu vystavuje velkýmu nebezpečí, že mu bude popnut ten Ice Block. A to si myslím, že právě teďka Swissking nad tím přemýšlí. Může si to dovolit, nebo si to nemůže dovolit. Je možný, že Fajly má takový obrovský damage output, že by mě příštím kole stáhnul Ice Block a já už bych nebyl schopný se z toho vyhrabat. Tak já my teda nakonec vidíme zahranej ten Frostnovu, aby teda Swissking přečkal jedno kolo bez úhony a Fajly si top deckne Animal Companiona, kterýho se může rozhodnout buď zahrát, anebo nezahrát. Mm-hmm. Uvidíme, co jsem zvědav. Teďko teda se nacházíme v takový status quo situaci, kdy prostě jakmile Fajly prolomí ten led, tak doslova, tak se s tím vydá velkou damage. Ještě tady je jedna play a to je zahrát tu sovu, třeba na tu Svana High Mainu. Přesně a zautočit tak s tím, ale to je otázka, protože by pak s High Mainy nevypadl samozřejmě nic dalšího. Tak a je tu kolo Swisskinga, který bude hodně podstatný. V tento moment teda přichází Flame Strike, to vypadá, je to tak, přichází Flame Strike, tím pádem zůstává na stole jenom jedna jediná Svana High Main a v tenhle moment to ohromný množství damage, který Fajly měl na bordu, je fuč. Přesně tak.
Fale Grodna ještě... Fale aktuálně prostě bude chtít už jenom tlačit, přesně jak to vidíme. Knife Juggler, Animal Companion, ze kterého vypadne Huffer. O, tak to je velmi agresivní a velmi silný. A zároveň teda taky velmi důležitý. Hodně, určitě hodně podstatná karta. A jestli teda počítám dobře, tak Fale v dalším kole by měl mít letal. Samozřejmě za případu, že by zautočil. Nechám vás s tím krašně prostě na těch 13 životech, kdyby náhodou měl ty Molten Gianty, aby se přesně nemusel potom dostávat. No, na druhou stranu, v momentě, pokud teďka Swissking pingne Highmanu, jak vidíme, tak jsou to dva damage z Knife Jugglera, tím pádem zůstává na 11 životech. A dost možná teďka teda uvidíme Blizzard. Přesně tak. Je to tak, tím pádem klipcího boardu. A najednou Fale mu trošičku dochází pára. Navíc přichází Abusive Sergeant, který neřeší vůbec nic, pouze nastrčí do vajíčku, která může umřít na pohopohyping. Tady je jako velikou otázkou, jestli Fale bude chtít jít session face. Protože on může vlastně teďko dát, kolik to je, 4, 9, 11, 12 damage, jen tak, ale přijde o všechno. A on to samozřejmě nezahraje, protože ví, že Swisskingové dal ty dva healboty, to tu duplikaci, tak. A tím pádem teďko je v situaci, kdy já bych řekl, že tuto partii vyhrál Swissking. Já si to upřímně myslím taky. Nemůžu si představit situaci, ze které by se teďko dostali, jako, jak, ze které by se teďko Fale dokázal dostat. Vzhledem k tomu, že i když teďko Fale dá Kingovi masivní, ale masivní zranění, to slovo je hrozný, já budu říkat damage zdále, tak zahraje Swissking dva healboty, kterýma se dostane zpátky na minimálně 17 damage. A 17 damage nebude mít Fale nikdy. Jediný, tam co opravdu hraje do karet Swisskingovi, tak že už se zbavil těch dvou nejhorších karet, které tam jsou, to je Savannah Highmane. Další dvě velký, které tam jsou k dispozici na straně Faleho, tak je Dr. Boom, kterýho jsme ještě neviděli. A pokud jim tak loutep. Je to tam. Takže teďko Fale samozřejmě může zahrát toho doktora Booma. Akorát, že on samozřejmě ví, že o něj velmi brzo přijde, pokud by to chtěl hrát. Tohle je velmi kill smutný komanda, kill komanda. Nucená kill komanda. Tak, v tenhle moment Swissking celku pěkně stabilizoval situaci, přichází Molten Giant a já úplně si myslím, že přijde Emperor, protože Emperor tady zlevní opravdu hodně velký množství karet. Dokonce je možný zahrát ještě Echo, tím pádem on bude mít druhýho Emperora, ale primárně druhýho Healbota. Tak ta play tam samozřejmě možná je, právě díky tomu, že Swissking má na ruce ty Echa dokonce dvě, tak se to samozřejmě může dovolit a na ruce má díky tomu o dvě zlevněné karty navíc, které může později zahrát. Fale se teď nachází v situaci, kdy se potřebuje dostat do vedení, do čela, potřebuje vyklírovat ten board, který tam teďko Swissking má, protože jakmile se do toho dostane, tak prostě prohraje na to, že Swissking jakoukoliv damage, kterou by měl mu Fale dát, tak si vyhýluje naspět. Rozhodně. V tenhle moment Fale je opravdu v takový trošku, no, trošku dost nepříjemný situaci, protože těch HP, který Swissking je schopný si doplnit, je ohromně moc. Hodně tak, smutná bomba. Ono je otázka, jestli to je smutné, protože teďko Fale zase má jako důvod, když si zahrát tu pickshotu. A já jsem si jestli chtěl pickshota pro Prolis. Dokonce hraje i Sovu. Tím pádem ta pickshota půjde na Prolis. A co lízne? Bude to něco, co hodně pomůže, nebo bude naprosto zbytečný? Leprnou. Je to damage, jde mu to krásně teda do křivky, na druhou stranu Fale se dostává do fáze top decku. Přesně tak. Tady bylo důležité to, že Fale zautočil tím boomem, protože tím pádem teďko spustil ten mechanismus, který se s tím na ruce má, a to je ten zlevněný Molten Giant, který ho teďko může King zahrát. Dokonce společně podíváme... s Protektorem a dalším mechem. Přesně tak, a teďko je tam ještě pak jako jedna možnost, to je zahrát tu ovečku a clear. Vlastně vyklírovat Fale mu velikou část boardu. Hodně podstatnou část boardu. Protože najednou tam není žádná písta, která by aktivovala kill command. Jsou tam pouze jedna jedničky a 7-5. Navíc on si stále drží, stále si drží ty healboty. Tohle je extrém. Tohle je opravdu hodně dobrý. Tohle to je přesně jako ta play, která rozbíjí jakýkoliv agresivní balík a vypadá to, že skutečně si Swissking vynutí tu další partii, tu pátou hru proti svému kapitánovi.
Je to tak, tímhle se Fali už v životě nemůže prohrabat. Jednoho Gianta se zbaví, to pro něj není problém. Zbaví se i zatauntinýho 2-3 Sunfury Protectora, ale furt tam bude strašit ten 8-8 Giant, který během dvou kol je schopný ukousat veškerý Fali v životě. Takže přesně jak jsme říkali zhruba tak před 5 minutami, jak byla ta party u konce, tak teďka bychom myslím, že fakt už mohli říct, že skutečně je u konce. Je to tak. Fali se samozřejmě nevzdává a snaží se pořád najít tam nějakou tu play, nějaký ten prostor. Stále doufá, že to nějakým způsobem dopadne. Každopádně další Antic Hillbot, který zvedá znova HP. A ačkoliv jste agresivní Facehunter, tak nemáte tu možnost prodírat se prostě 60 životama. Takže Fajli už se na další top deck a vzdává tuto partii. A dělá ta Swiss King vyrovnává na 2-2. A my, dámy a pánové, půjdeme do páté hry. Do páté hry tohohle toho zápasu. Dolíku, prosím, co si naše hráči připravili na tu poslední hru? Tak, u Fileho není to zmiňovat, byl je to Nehunter a Swiss King si stále drží svého kontrolního variora. Takže pojďme se to vrhnout. A tady tohle bude mít Fily opravdu hodně těžký, protože Swiss King hraje kontrolního variora, ale hraje ho skutečně se vším všude. Hraje tam dokonce dvakrát Brawl, z toho jeden zlatý a jeden méně zlatý. Hraje tam Barona Gedona, hraje tam dokonce i Sovu a hraje tam k tomu ještě Justicara. Takže pokud se mu podaří se dostat do té situace, že má právě hodně armoru proti tomuhle tomu Hunterovi, tak si myslím, že v Fajle to bude opravdu velmi těžké. Je to tak. Navíc Swiss Kingovi krásně přichází do začátku dva Taskmastery, který mu pomůžou vyřešit právě třeba kreatury, jako je Worgen, Sova, je tam Leprnom a tak dále a tak dále. Je tam toho skutečně hodně. Je to tak. Jako v každém balíku. Takže Fajle krásně do křivky Mad Scientista. To je důležitý Scientista. Ano. Chceš hrát ty Scientisty právě brzo, protože pokud jdeš do takového zápasu, tak se nechceš ty Secrety líznout v pozdější fázi hry. Určitě, když nevím. Potřebuješ se dostat co nejdřív k těm velikým kartám, jako je právě Lotep, Svanaheimain, Shredder a Dr. Boom. Každopádně my teda vidíme, že jednu Secretu si už Fali drží na ruce a to je hadí Secreta neboli Snake Trapa. A to znamená, že to, co Mad Scientista může vytáhnout, tak je pouze a jedině Explosive Trap. Protože Fali tam žádný jiný Secrety nemá. Vlastně zahrají samozřejmě, protože očekává. Že bude Swiss King tradovat. Teďko se můžeme maximálně podívat. On vlastně Swiss King ví, co tam hraje Fajl na Secrety, protože hodně on neviděl žádný freezingy. Takže ví, že tam je ta explosiva a ta Snake Trapa. Je to tak. Swiss King přece proti tomuhle baliku už hrál dvakrát. Navíc poslední hra byla opravdu intenzivní a dlouhá. Tím pádem on viděl velkou část toho balíku a myslím si, že je schopný si už domyslet, co tam je. Takže Swiss King zase spouští tu Snake Trapu. To už tady vlastně jednou bylo. Je to tak, jedna Snake Trapa už tady dneska proběhla. Tak a teďko se může rozhodnout, že buď to vykojnuje Deathbite a v dalším kole, když s ním zautočí, tak by vytradoval ten board. Ovšem on se samozřejmě chce nechat tu kojnu na ty svoje pozdější kola. Určitě. Bude hrát buď to Justicara, anebo Gedona. Nástup přichází Shredder nádherně do křivky. A Swiss King teda teďka se může rozhodnout, jestli bude silencovat toho Shredder, bude hrát ten bite. Myslím si, že tady je úplně ideální je využít svoji manu a zahrát ten Death Bite. Určitě. Death Bite, zničit Shreddera a doufat, že z něj vypadne něco, s čím si Taskmaster poradí. A bude to Milhouse. Není to Milhouse, ale to Alexstrasza z Champions, s čím si právě ten Taskmaster zatím neporadí. Ale bohužel. Je pravda, že pokud teďko ho pingne, toho čempiona, tak všechno uklidí Swiss Kingu v Deathbite v dalším kole. Příští kolo prostě všechno umírá a Fajly najednou budou mít trošičku problém znova získat to svoje tempo, který si tady budoval, protože Swiss King, ačkoliv už je na 20 HPčkách, tak zatím celkem dobře odolává veškerému tomu nátlaku. Tady bude zajímavé sledovat, jestli Swiss Kingovi přijde nějaký armor. Protože když se na to podíváme pořádně, tak Fali má na ruce minimálně dalších 5 damage. Teďko je schopný Fali schodit Kinga na 14 životů a zahrát ještě toho dalšího Metsalentistu, který teďko je takový velice plonkovej. Ovšem Fali se rozhodne hrát Kill Command. Extrémně agresivní play, nebojí se toho, ani nedevelopuje board, protože ví, že kdyby ho tam hodil od Metsalentistu, tak prostě umře na zbraň. V tenhle moment on vlastně donutí Swiss Kinga zautočit do faceů. Fajlemu, když 4 HPčka nevadí, umře všechno, ale ten Metsalentista přežije do dalšího kola. Trošku
příjemně, trošku dost příjemně, přichází Swiss Kingovi Echo Light of Pain, ze kterého on bude mít value právě díky tomu, že se zahraje Detrital Effect Death by Two. Ono je otázka, jestli to bude mít nějakou value, protože jakmile Swiss King zautočí tím Death by Two, tak bude mít 7 životů a bude vynucený si dát aspoň ty dva další životy. To je pravda, je pravda, že v ten moment se dostane hodně nízký životy a Echo Light ještě navíc umře. Je to pravda. Ale ten Echo Light vyzne dvě karty a je možný, že to bude Shield Block. Tak pojďme se na to podívat, bude to Shield Block nebo ne. Tak a neutočí do krásně Chase'u. Evoidnul to explozí v trepu. Takže vypadáme možná, že ještě to, právě to jedno to kolo přežije. My teda víme, že Fali samozřejmě na ruce nemá letal, ale Swiss King má skutečně hodně málo životů. Tak teď jsem zvědavý, jestli uvidíme tu souvu, nebo jestli si Fali bude chtít nechat jakožto aktivátor kill commandu, případně naprostej drtič. No. No, Slash Belcheru. Dobře. Hraje tam vůbec Swiss King Slash Belchery v tom balíku? Má tam dva Slash Belchery. Má je tam. Tak Fale teďka se může... Fale teďka prostě může jít all in, že dá Jugglera, Suvu a Scientistu. A nebo prostě zahraje Jugglera, něco k němu a Hero Ability. Je to tak. Podíváme se teda trošičku ještě na Swiss Kingův deck. Swiss King hraje dva Shield Locky, hraje jednu Shield Maidenku, ale nemá tam žádný Bash. A je tady, Shield Block. Tohle to je velice důležitý top deck pro Swiss Kinga, který ho možná posune v braketu do semifinále winners braketu. Ovšem je velikou otázkou, jestli teda Fily si nedobdekte nějakou další velikou damage. Je to tak, furt tam je ve vzduchu ten druhý kill command a spousta dalších věcí. Každopádně v tenhle moment Shield Block je věc, co Swiss King rozhodně chce hrát, protože se potřebuje dostat na ty vyšší životy. Samozřejmě, že chce rád, on může zahrát všechno, může zahrát jak slam, tak shield block, tak shield slam. A zároveň může ještě k tomu dát ten blok, aby se právě dostal na nějaký ty rozumný životy. Je vidět, že teda Swiss King si to hodně rozmýšlí. Přichází slam, který ničí naprosto na Jugglera. A on si nechává shield block, on si ho drží. On opravdu věří, že příští kolo ještě neumře. Je pravda, že 9 životů, co by mohlo přijít, co by dalo 9 damage. Aktuálně Kingkera šla za dvě kola, takže ještě tam je čas. Ne? To by musela být posloupnost něco jako Unleash the Hounds. No to ani to ne, to ani nevychází, stále to vypadá, že Swiss King si to opravdu krásně propočítal, že manově ta možnost toho rituálu je opravdu minimální. Přesně tak, takže Fily teďko přemýšlí, jestli je schopnej se dostat se s Kingem na kobylku. Ale je tam něco, co by ho mohlo posunout do finále Winners Bracketu. Doriku, jsou tam dvě kickshoty, je tam ještě tak. Jeden kill command. Je tam tak. Ještě něco, jsou tam, je tam look. Je tam jedna quickshota, jsou tam looky, je tam kill command, je tam Argent Horse Rider, který pokud jim ještě nebyl. No, a hlavně jsou tam ty velké věci, jsou tam ty high miny, je tam boom, je tam low tap. Vypadá to velice špatně pro tento moment. Vystup naší Hearthstone scény Fileyho. Je to tak, tento moment se trošičku dostává na koník. Aktuálně fakt uvažoval nad tím, co bude dělat. Je pravda, Dolíku, že se schovává tu sovu na případního Belchera, kterýho by chtěl Swiss King zahrát. No a aktuálně se teda podívám pod dalších karet. Armor Smith je další z těch karet, který toho Huntera jako velice rektěj. A teďko Swiss King může zahrát, co může on teďko zahrát. On teďka má opravdu hromadu variant. Může dát a Armora. Je to tak. V ten moment se dostane na 11 životů. Trošičku problém je, že na stole je bísta, která by aktivovala vlastně kill command. Ale já si stále myslím, že Lethal v příštím kole ze strany Fileyho nemůže přijít. I kdyby přišli Unleash the Hounds společně s kill commandem, tak to je 7 damage. 1 damage z pavouka to je 8. A 2 damage z ability, to je 10. Je to tak. Vypadá to, že Skissy možná už teď jako fakt ztratí nervy, jak konečně zahraje ten armor up. Propočítává radši všechny možnosti. On prostě nechce teď zbytečně prohrát. Tak, přesně. On se radši pojistí, protože vidí, jakou má výhodu, jak karetní, tak aktuálně teda i životní. A tady je jedna z těch karet, který by mohla být velmi dobrý. A bude to Líok? Není to Líok, je to Miša, která akorát zastaví trošku Swiss Kinga. Ale
Fale mu nějak nepomůže v tom damage raceu. Tady vidět, že Fale už přemýšlí nad tím, že by zahrál sovu na armor smita, aby se nedostal s Whisking k dalším HPčkům v podobě armoru. Je taky dost možný, že už teďka Fale bude muset rozjet opravdu čistý pure face a doufat. Ale já si myslím, že to je jedno, maximálně dvě kola, kdy se ta hra začala opravdu obracet na stranu Swisskinga, protože ten kontrolní Warrior samozřejmě je late gameovej, opravdu táhne se deal a čím deal se táhne, tím líp ta situace většinou pro něj vypadá. A ten Hunter prostě ztrácí ten nátlak, který vytváří. Já si myslím, že není potřeba tady rozvíjet nějaký brutální teorie. Řekl bych, že teďko přijde Brawl a ať z toho Brawlu vypadne prakticky cokoliv, tak prostě Swisskin z toho vyjde vítězně, protože bude mít opravdu hodně životů, kterých se nemá moc Fale už jak zbavit. Pokud to tak nebude, tak může třeba teď přijít nějaký ten execute, je to tak. Je pravda, že Swisskin ví, že tam nebyla ta freezing trapa, a je tady naše nejoblíbenější zrska v celé hře, a to je Justicar Trueheart, která Swisskinkovi pojistí výhru v této hře, a vypadá to, že tak. Tato partie je již dohraná. Přesně, v tenhle moment nevím, co by se muselo stát, aby Fale se z toho ještě dostal, aby byl schopný se prokousat těma HPčkama, který Swisskin si teďka začne budovat. Takže vynucený Unleash the Hounds a vynucený Lotep, kde teda teď bude Fale buď to chtít tradovat, nebo prostě bude face, a nebo možná zahraje dokonce obojí. Ne, tak nakonec traduje. No a tady akorát budeme se Swisskin vymyslet, jak se zbavit toho Loteba. Samozřejmě, že má na ruce ten Deathbite. A i když právě se rozbije s tím Armorsmithem, tak se zase vrátí zpátky. Nějaký ten život přes toho dalšího Armorsmitha má prakticky všechno. Přichází. Tohle je velice vylepšený play, je tady dokonce Doktor Boom, takže se fakticky nebojí toho, že by Fale měl něco. Ale je otázka, co by on, bože můj, chtěl mít. Mám 19 životů, ale nemám šanci už z této situace prohrát. Je to Fale tak. Teda jenom prostě si reprezentativně lízne kartu. A myslím si, že je čas tohleto vzdát. No, já si myslím... Veliký zvrat po tom, co Swisskin prohrál ty dvě hry s tím Echomágem. Krásný teda comeback. Fale 2-1 to vypadá, že nakonec skončí zase 2-3. To je jeho takový oblíbený postup, který bohužel si nese z Londýna i z Dreamhacku. Někdo prostě jak předpůjčený k tomu být druhej. Přesně tak. Tak, Fale teda počítá, jestli tam ještě je nějaká možnost. Je vidět, že i přemýšlí nad tím, jestli teda zahrá ty Unleash the Hounds nebo ne. On teďka vlastně se může rozhodnout, že teda vytrní kompletně celý board s tím, že on musí doufat, že ty bomby mu nezabijou jednoho psa. Pokud bomby zabijou psa, který ještě bude aktivní, tak vlastně ztratí tu možnost toho clearu. Každopádně v tenhle moment vlastně tak a teďka mi normálně sebral Fale vítr z pochet. Teďko není jakoby situace, ze kterých by se to mohlo otočit. Tak. Armor mi dá Swisskinkovi dalších 6 životů a armora v další 3. A je úplně jedno, jestli by ta hra šla do fatigu nebo ne. Swisskink si vyhrává. Je to tak. My si pouze musíme počkat na to, až to tak opravdu dopadne. Doktor Boom nic neřeší, protože umře na druhýho Booma, který tam zůstal 7-2. A vlastně to jenom přidá Swisskinkovi. Já si myslím, že Fale nechce jako tu partii vzdát prostě. Vypadá to ale, že možná spíš Fale trošičku možná rezignoval, si myslím. Možná. Protože on už ví, že v ten moment nemá šanci vyhrát, třeba jenom nechce koncídnout. Je to tak. Wow. Swisskin už jednoznačně ví, že well played. Bomby za 4, za 3. Taková trošku odplata za to, že Fale mi udělal to stejný s bombama v jedný z těch her. A Fale se teda ještě rizem tu poslední kartu a... A tam ona prosto ničem nepomůže. Je to tak, Fale si to uvědomuje. Takže dámy Swisskin... a pánové, Swisskin se stává vítězem prvního zápasu na finále mistrovství České republiky v brněnském výstavišti. Já se v tomhle tom dokážu splítat, se hrozně mluvám. V každém případě my teda gratulujeme Swisskinkovi, který určitě se to bojoval do finále Winners Bracketu svojí skupiny a stačí už mu jenom jednou vyhrát, aby si zítra zahrál ve finále v playoff.